Dobrý den, vítejte u naší speciální páteční rubriky pátečních fuck-upů, kde se vracíme k některým pamětihodným průserům a debaklům uplynulého týdne. Pojďme na to, fuck-up číslo 1. Slovenská vládní garnitura objevila slovo Majdan. A proto treba podľa nich začať a vytrvať s Majdanom, aj keď sú horúčaví. Presne o tom to je. Majdan je námestí v Kyjevě, kde se v roce 2014 konaly masové demonstrace, které tehdy zkazily plány jistého Viktora Janukoviče, skorumpovaného Kremlem řízeného papaláše, který chtěl udělat z Ukrajiny druhé Bělorusko. Kreml to Ukrajincům nikdy neodpustil a mimo jiné vypustil do světa konspirační teorie, že demonstrace na Majdanu byly výsledkem velkého spiknutí agentů CIA. A hádejte, koho ještě? Majdan, násilný převrat s podporou Soroše, uvedl v Mladé frontě Dnes právník Rybin. Ano, i na Majdanu řádil univerzální bubák George Soros. Bez něho se neobejde žádné světovládné spiknutí zlých západních elit. A Majdan samozřejmě muselo být světovládné spiknutí zlých západních elit, protože přece není možný, aby se lidem nelíbilo, že si celý jejich stát zprivatizuje nějaký papaláš. To je úplně vyloučený. Nebo že by šli sami od sebe demonstrovat, protože se nechtějí stát rohoškou Kremlu. No, kdo to kdy slyšel? Nebo že by nějací demonstranti překazili plán udělat z nich občany pracovního tábora? Nenechte se vysmát. Protože kdyby se rozkřiklo, že to jde, tak by si ta občanská společnost dělala, co chce. A ne to, co chce papaláš. A tak po celé Evropě hlídkuje tlapková patrola pejsků krmených Kremlem, kteří tuhle konspirační teorii pořád dokola poslušně štěkají. Rozeštvání Ukrajiny, rozehrání této ukrajinské karty v žádném případě nespůsobil Putin. To způsobili naši soudruzi v západní Evropě a ve Spojených státech. Rozeštvat tu Ukrajinu a organizovat ty Majdany. Hodnej pejsek, hodnej. Vsaďte se, že má Vašek pod košilí na krku schovaný obojek. Vidíte, nebylo těžké si to představit. A teď si představte, že od toho obojku vede vodítko až do Kremlu. Vidíte, že to nebylo těžké. A není těžké si představit, že slovo Majdan vyčmuchali i pejskové na Slovensku. A začali ho štěkat pořád dokola s vytrvalostí toho čokla od sousedů, co vám vyštěkává mozek z hlavy. Ano, nemohl tu chybět zásadní slovenský ideolog poslanec Luboš Blaha, který vidí Majdan i v plechovce sardinek. A viděl všude kolem sebe Majdany ještě, než to bylo cool. Šimečka obhajuje globalistické Majdany a neoliberálne prevraty. Že tieto Majdany sa riadia spoločnými sieťami nadnárodných aktivistov. Šimečka spomína na rok 1998, kedy sa im podarilo zvrhnúť Mečiara. Oni idú ako cez kopírak a chcú vo svojich Majdanoch pokračovať. Aby sa farebný prevrat podaril, musí miestnych majdanistov vyškoliť skupina profesionálnych agentov zo zahraničia. Toto je ako cez kopírák, toto isté páchajú na Slovensku. Už tomu chýba len vražda, ako spúšťač Majdanov, kto proti Mečiarovského Majdanu. A mladý, húževnatý majdanista poprvé chce Majdan, ktorý by zrušil demokratickú vládu. On sem bol nasadený, aby urobil farebnú revolúciu, Majdan, prevrat. A pak sú tu lidé ako slovenský poslanec a šéf strany Národná koalícia Rudolf Huliak. Pozdravujem všetkých. Prihováram sa vám netradične z auta z parkoviska. Odchádzam z Bratislavy po dvoch dňoch a atmosféru, ktorú som tam zažil, mi náramne pripomína 2014. rok na Ukrajine, kde sa pripravoval tajnými službami spoza mora, ruka v ruke s progresívcami, Majdan. Muž, ktorý dělá čest svému jménu. Huliak musí byť součástí nejaké skryté celonárodní slovenské kampane varující pred následky pití alkoholu v těhotenství. A v téhle kampani účinkují další lidé z nejvyšších pater slovenské politiky, mimo jiné tajemník slovenského ministerstva životního prostředí Štefan Kufa. A ten otvírá náš fuck up číslo 2, který je už ovšem pouze pro předplatitele. Takže šup na Hero Hero a mějte se hezky a dávejte na sebe pozor.